To je náš nový šéf, nadporučík Šimon Vilk. Sára, pokoj. Dva proti všem, pamatuješ? Já si sem vůbec jezdit. Nová identita, nová rodina, nová dcera. V tomhle kraji žijí lidé podle vlastních zákonů. Co máš společného se Sárou? Minulost. A pro tebe bude lepší, když po ní nebudeš pátrat. Podle mě to není obyčejný policajt. Zákony Vlka. Nový krimiseriál od 18. března na Primě.